Příjmení pilař, příjmení, které důvěrně a právem znají houslisté z celého světa. Rod pilařových z Hradce Králové staví a opravuje housle téměř 100 let. Dobré jméno a kvalitní ruční práci šíří už několikátá generace pilařů. Dědeček tady v Hradci začínal 1924, když přišel po vandru, jak se tehdy, že, když se vyučil, byl tovariš a byl na vandru v Berlíně, v Hágu, v Holandsku, ještě měl něco vyjednaného v Paříži, ale tady se mu v Hradci nabídla možnost převzít dílničku s krámkem na dnešní Dukelské ulici, tehdy to byla Husova. Přebíráme tradici krkonošské houslařské školy v Jenceslava Metelky v Pasekách. Tomáš Pilař nejenže staví vynikající nástroje, ale o jejich vzniku umí i poutavě vyprávět. Při práci používá dřevo ze smrku a javora, které musí mít rezonanční kvality. Takový smrk roste v oblasti Alp na svazích v nadmořské výšce kolem 1 000 metrů. Dřevo nakupuje v hranolech, které pak dlouhá léta zraje ve skladu. Výroba jedněch houslí trvá několik měsíců. No tak ty housle, takový ty mistrovský, který stavíme, tak vlastně ten proces trvá třeba 30 let, protože před 30 lety jsme získali dřevo, to rezonanční smrk javor, pak to třeba 30 let tady leží ve skladu, po 30 letech to vezmu a během jednoho roka vzniknou housle. Pilařovi vnímají houslařinu jako spojení řemesla s uměním. Při stavbě nástrojů jsou podle Tomáše Pilaře důležité tři aspekty. V první řadě materiál, dále konstrukce a třetí věc je lak. Teprve když se toto všechno spojí dohromady, vzniknou kvalitní housle. Vedle nich se však pod rukama Tomáše Pilaře narodilo také několik kusů takzvaných kvintonů, což je pětistrunná viola. Pilařovi ale nástroje i opravují. V rodinné tradici už pokračuje dcera Tomáše Pilaře Šárka. Nejen výroba, zručnost, ale především dobrý hudební sluch. Tím vším disponují pilařovi. Za desítky let vyrobili stovky kvalitních nástrojů, které dělají radost po celém světě. Já prostě každému nástroji dávám všechno, co ve mně je. Samozřejmě, že někdy ten nástroj má nějakou svoji životní cestu, která je třeba víc výjimečná než toho jiného nástroje. Ale je pravda, že ty nástroje jsou prakticky na všech kontinentech, asi kromě Antarktidy. Pilařovi už v těchto dnech přemýšlejí, jak oslaví 100 let existence rodinné firmy, která připadá na rok 2024.